Se mimo jiné koná i v souvislosti s 25. výročím, kdy památník národního písemnictví poprvé uspořádal výstavu Triennale českého Ex Libris. A tato výstava, kterou budete mít možnost již za chvíli navštívit, vznikla ve spolupráci s Chrudimskou besedou, spolkem sběratelů a přátel Ex Libris, pod záštitou ministra kultury Daniela Hermana, hejtmana Pardubického kraje Martina Netolického a starosty města Chrudim Petra Řezníčka. Nyní, než přistoupíme k samotnému udílení cen, bych nejprve pozvala na pódium ředitele památníku národního písemnictví pana Zdeňka Freislebena a požádala ho o úvodní slovo. A dále bych poprosila pana Milana Nováka, vedoucího odboru kultury, sportu a cestovního ruchu v zastoupení za pana hejtmana Pardubického kraje a samozřejmě starostu města Chrudimi pana Petra Řezníčka, aby i oni nám pomohli zahájit tento ceremoniál.